Ahoj, vítám vás po nějaké pauze u dalšího videa, u takového krátkého kecacího videa. Doufám, že to bude krátký, protože nemáme moc času. Každopádně, chtěl jsem si s váma chvilku popovídat o novinkách, o tom, co se děje. Jak jste si mohli všimnout, tak teďka nevychází moc videa. Je to z toho důvodu, že mám neskutečně moc práce. To není výmluva, ale je to fakt ten, že mám dost klientů, a nový už jen tak nepřijímám, bohužel to musím říct takto. Přijímám klienty, kteří to myslí skutečně vážně, když už, a chtějí spolupracovat minimálně půl roku. Minimálně půl roku nebo rok. To jsou klienti, kteří teďka aktuálně ještě přijímám. Ostatní ne, maximálně můžeme přijít na nějakou konzultaci, na jeden jednorázový trénink a tak dále. To je možnost ještě. Ale té práce mám opravdu neskutečně moc. To je první věc, proč nevychází videa. Druhá věc, byl jsem pod agenturou v loňském roce až do letošního roku. Asi nebudu jmenovat kterou, každopádně mi to dost ovlivnilo tvorbu. Řekl bych spíš v tom špatném slova smyslu, protože od té doby, co jsem pod tu agenturu stoupil, tak mi odběry, sledovanost, všechno šlo jakoby dost dolů. A nějak se tam ty algoritmy prostě překlíčovaly, stálo to za prd. Každopádně už pod tou agenturou nejsem, to znamená, že jsem takový svobodnější, pro mě je to i lepší. Oni vlastně měli takovou moc nad tím, že kdyby se jim něco nelíbilo, některé video by bylo z jejich pohledu třeba závadný, nebo by tam nebyl obsah, kterým nepatří na YouTube, tak ho mohli smazat, případně mohli smazat celý channel. Teď už je to dobrý, teď už nic naštěstí mazat nemůžou. Takže jenom byste to věděli, já jsem to nechtěl říkat, dokud jsem pod tou agenturou byl, teď už konečně nejsem, takže vám to můžu říct. Za další, hodně se mi často ptáte na sportovní, moji výživu. Naštěstí se to trošku pohnulo, není to tak snadný, to už jsem vám taky říkal, pak nekecám. Pracuje se na tom, pracuje se pořád na tom, a to si nedělám legraci. I když je to hodně, tak pořád komunikuju s výrobnou, komunikuju s laboratoří a komunikuju no, prostě s dalšíma lidma, s kterýma do toho vlastně, na kterýma to makáme, jo? Protože to nedělám to sám, to říkám na rovinu. Takže to je další věc. A další věc, teďka jedu od paní doktorky, od sportovní fyzioterapeutky, je to fyzioterapeutka, s kterou spolupracuju, a posílám za ní i své klienty, protože strašně moc často se stává, že někdy, že klienti mají špatný kolena, záda, mají různé operace, různé omezení a tak dále. Já nejsem lékař, takže já tyhle ty mé klienty, pokud něco takového zjistím, posílám je tam, ať je tam vyšetří a zjistí co a jak, případně doporučí, jaký cviky s nima můžeme a který nesmíme provádět. To prostě takhle mám nastavený. Pokud byste ke mně přišli, měli jste nějaký zdravotní problém, já usoudím jako trenér, že nejste klient, ale jste třeba pacient. Posílám vás okamžitě na vyšetření k té paní doktorce. Takže za ní jsem taky byl, nechal jsem se vyšetřit, měl jsem zablokovaný třetí žebro a myslím si, no ještě něco, nebudu vám to tady říkat, prostě měl jsem něco zablokovaného, už mi to odblokovala. Ptal jsem se i na to moje lupací koleno, je to spojený možná i s tím, že mám plochý nohy. A dostal jsem taky doporučení na různý cviky prostě s prstama u nohou. Někdy vám to třeba natočím a vysvětlím a řeknu vám o tom něco víc. Každopádně tohle jsem teďka taky absolvoval. Je to zajímavý, je to dobrý mít vedle sebe nějakého specialistu, s kterým se můžu i radit. A vlastně tak dbát na to, aby zdraví mých klientů bylo na prvním místě. Aby si neublížili. A zároveň, aby se posouvali dál ke svým cílům, který si na začátku nastavili. Bejt fit, přibrat svalovou hmotu, cítit se víc třeba jako chlap, nebo naopak z redukcí, chci zhubnout, chci zredukovat, chci zpevnit. Jo, často ženy, slečny mají tenhle ten cíl. Jako trenér dbám na to, abych se dostával k jejich cílu, ale dbám zároveň na to, aby jejich zdraví bylo na prvním místě, aby byli funkční, aby správně jejich tělo fungovalo, aby jsme ho co nejrychlejší a nejlépe opravili
a mohli dělat veškeré rozsahy pohybů a správně se dostávat z těch úplně základních primitivních cviků až na ty složitější, až po ty nejtěžší a nejsložitější cviky. Takhle to prostě mám nastavený, funguje to, jsem spokojený, klienti jsou spokojení, prodlužují si spolupráce a tak dále. Říkám, já s tím nemám žádný problém, ale chci vám trošku nastínit, abyste věděli, že se neflákám a mám pořád co na práci. Teďka jsem byl na 2 dny pryč, byl jsem za svým kamarádem a za človíčkem, kterým taky spolupracuju, spíš na takových interních věcech, neveřejných, v Kolíně, takže jsem byl v Kolíně. Zítra přijede právě Jirka z Kolína za mnou na trénink, začíná zase makat, když to půjde, tak třeba hodím nějaký video, nějaký pozdrav, fotku k sobě na Instagram, pokud tam ještě nejste, tak tam jděte. Tomasino Lukasino, Tomáš Lukáš na Instagramu, je tam přes 16 000 lidí, roste to každý den, děkuju vám moc. Jsem rád, že to sledujete, házím tam každý den příspěvky, fotky, videa. Pak přijde Jirka, druhý Jirka, odpoledne z Liberce. A dáme taky trénink, nějaký lehčí, ještě s Ondřejem, to je taky takový interní člověk, s kterým spolupracuju. A v sobotu jsem pozvaný na akci od Samsungu na představení novinek, takže tam pro vás se pokusím taky něco natočit. Uvidíme, jak se to bude hodit. Minimálně na Instagramu se určitě o tom dozvíte. Bude tam představení nového Samsung Note 8 telefonu a doufám, že tam budou i ty hodinky, jinak já tady nějaký hodinky chytrý mám. Každopádně, no jsem na to prostě se na to zvědav. Vy to sledujte když tak na Instagram, pokud vás zajímají technologie a tyhle ty novinky a Samsung a všechno, co se prostě děje. Já to rád zkouším, já to rád testuju, říkám na rovinu, mám rád tyhle ty technické vymoženosti. Nejsem v tom expert, to nejsem, ale rád to testuju, baví mě to, rád si s tím hraju, jsem kluk, chlap a prostě mám tohle rád. Tak, a co se týče mý formy, tak snažím se cvičit 2x, 3x za týden. Když to vyjde, dneska jsem třeba trénink stihnul, ještě než jsem šel k té paní doktorce, stihnul jsem nějaký kvalitní oběd. No a teďka už razím do fitka, kde na mě čekají klienti. Těch fitek tady po Praze už mám víc, není to jenom na Lukách, to říkám na rovinu, mám i kousek od centra, protože spousta lidí, několik klientů si prostě stěžovalo, že je to docela pro ně jako z ruky jezdit na Luka a tohleto, tak jsem zařídil ještě jednu posilovnu, která je velice výborně vybavená, zároveň v rámci vstupu a měsíční permice, je tam i bazén, sauna, úžasný relax a já zase klientům doporučuji, aby odpočívali, aby regenerovali, protože to je součástí celého toho procesu, celé té spolupráce, toho makání na sobě, aby to mělo smysl, tak musíte dostatečně odpočívat. Zatím si stojím, já taky odpočívám, včera jsem byl večer ve Vířivce, zase dával jsem to na Instagram, takže můžete tam klidně jít. Jinak probíhá ještě soutěž o ten nakopávač, proteinové tyčinky a osobní trénink se mnou, tak se určitě mrkněte ke mně na web tomasinolukasino.cz, tomaslukas.cz, kde jsou pravidla, není to nic těžkého, vyfotíte fotku nějakou tematicky zaměřenou na fitness, může to být cokoliv, plačinka, nebo se vyfotíte bez trička, nebo se vyfotíte ve fitku, nebo vyfotíte vaše fitko, nebo cokoliv, co vás napadne, hodíte tam hashtag, který je právě na té soutěžní stránce, tenhle ten hashtag, když tam hodíte, jste zařazen do soutěže a někdy v začátkem září tuším, že bude vyhlášení 3 výherců. 3 výherci budou, 2 z toho dostávají nakopávač plus nějaký tyčinky a jeden snad i nějaký tričko tam je a další věci. Prostě se na to mrkněte, určitě se do této soutěže zařaďte. No a z mé strany je to asi pro dnešek všechno. Já doufám, že to chápete, že teďka ten prostor není. Uvidím, jak to bude před Vánocema na podzim. Pokud přijde ta sportovní výživa, budu objíždět fitka po celém Česku. Budu objíždět exkluzivní hosty, který mám nasmlouvaný už v tuhle chvíli a další budu nasmlouvávat a budeme znova točit tréninkový videa s hostama z různých fitnessů a budeme tam testovat moji kvalitní sportovní výživu. A když říkám kvalitní, tak vy, co mě znáte, tak víte, že kvalita je vždycky u mě na prvním místě. To samé platí jak o produktech, o hadrech, o výživě, tak to platí o mých trenerských službách. Snažím se až nadstandardní služby pro svoje klienty dělat. Jo? Když už chtějí se mnou spolupracovat, tak ať mají nadstandard, ať jsou 100%, možná 150% spokojení.
tím se nechci nějak vychloubat, ale snažím se, aby tohle bylo co nejlepší. Takže věřím, že když objedu potom ty hosty a jdem jim ochutnat svůj nakopáváč a svoje produkty, tak ty hosti řeknou, ty o tome, to jsem ještě nikdy neměl. Fakt. A tohle, to je cíl toho, aby to fungovalo, aby to bylo skvělý, aby vám to pomáhalo v životě, jako to bude pomáhat mě, protože si ty suplementy vyvím sám pro sebe. Aby mě pomáhali a když něco udělám dokonalýho pro sebe, věřím, že to pomůže i mnohým z vás. Já se s vámi loučím, jsem Tomáš Lukáš, osobní fitness trenér, trénuji tady v Praze převážně a těším se na vás u nějakého brzkého videa, živého vysílání, nebo běžte na ten Instagram Tomáš Lukáš, tam můžete sledovat každý den. Mějte se a čau.